Dobrý den, vítejte u dalšího pokračování našich bytových přednášek nazvaných Antifašistár. V minulých dílech jsme se zaměřili na téma emigrantských časopisů, vydávaných v Praze po nacifikaci Německa. Tentokrát se podíváme na velmi důležitý satirický časopis Der Simple. Jak se Československo po roce 1933 začalo plnit emigranty, Prahu zachvátila vydavatelská horečka různých antifašistických periodik a publikací. Mezi nimi třeba například AIZ, který jsme si podrobně probrali v minulém díle, ale také karikaturami doprovázený Prager Mittag, sociálně demokratický Neuer Vorwärts, komunistický Der Gegenangriff a Die Rote Fahne a desítky dalších. Mezi nimi byl výtvarně nejzajímavější satirický časopis Simplicus, který navazoval na zavedený mnichovský časopis Simplicissimus. Část jeho redakce utekla do zahraničí a část zůstala v Německu a podřídila se nacistické cenzuře. Zgalšaltovanou redakci parodovala ilustrace Antonína Pelze právě v prvním vydání časopisu Simplicus. V Praze magazín vydávali němečtí emigranti, židovský právník Hans Nathan a novinář a spisovatel, kritik Hans Polak, vystupující pod pseudonymem Paul. Jelikož československé zákony neumožňovaly cizincům zastávat post redaktora, působil na oko ve vedení Simplicuse karikaturista František Bydlo. Sám Bydlo v časopisu často publikoval. Na obálce prosincového čísla z roku 1934 dává například do souvislosti osud německých utečenců s osudem nejslavnějších běženců Josefa a Marie. To je třeba připomínat i dnes právě těm, co se ohání židovsko-křesťanskou tradicí. Týdeník vycházel v Praze od ledna roku 1934 pod názvem Der Simplicus, a to v českém a německém jazyce. Po 8 měsících se začala vydávat kvůli konfiskaci ze strany československých úřadů jen v německém jazyce jako časopis Der Simple. Do týdeníku svými ilustracemi z domácích umělců, kromě Františka Bydla a Antonína Pelze, přispíval Josef Čapek, Ondřej Sekora a Adolf Hofmeister a také brněnský Němec Wilhelm Reichmann, podepisující svá díla tremskou přezdívkou Japy. Tehdejší německý karikaturisti totiž dost často používali pseudonymy. A to nejen z důvodu československých cenzorských úřadů, ale hlavně kvůli německému Abwehru, který operoval v zahraničí a i v Československu unášel významné německé antifašisty. Svá krycí jména dost často brali z tehdy populárního trampingu. Podobně jako dnes některý vizuální a hudební umělci používají svůj nick z graffiti minulosti. Ve 30. letech tak můžeme zaznamenat přezdívky, které znějí anglosasky jako Bert, Nick nebo Fuck, a to byla docela slušná crew. Ku příkladu kreslíř Boris Angelušev používal fašistům adresovaný pseudonym Fuck. Ludvík Vronkov své karikatury označoval zkratkou Vro. Günther Wagner používal Piotr a Elias Katzer si vybral přezdívku Kac. Pro Simplicus pracoval také slavný ilustrátor a filmový scénograf Erich Godal. Godal, vlastním jménem Erich Jakob Goldbaum, v Praze ilustroval různé emigrantské obrazové časopisy a noviny, kromě Simplicuse také Prager Mittag, Deutsche Freiheit in Saarland, Arbeitet Illustrierte Zeitung a další. V Praze pro tehdejší dobu velmi příznačně a přízračně ilustroval knihu Kladivo na čarodějnice, popisující středověkou historii mučení. Zúčastnil se mezinárodní výstavy karikatury a humoru v Mánesu. V reakci na Noc dlouhých nožů, tedy vyvraždění vedení SA, vytvořil úžasnou karikaturu zastřeleného Ernsta Rehma a jeho milence. V roce 1935 naštěstí emigroval do USA a zachránil se.
Do Simplikuse přispíval také Fritz Taussig, narozený nedaleko Friedlanda, do židovské německy mluvící rodiny. Když odešel z mládí do Prahy, začal používat pseudonym Bedřich Fritta. Fritta byl, jako mnoho dalších antifašistických umělců, zavražděn v plynové komoře. Více o jeho tvorbě a tragickém osudu se dozvíte až v následujících dílech věnovaných umění v koncentračních táborech. Po okupaci v roce 1939 byl zatčen a odsouzen nacistickým lidovým soudem na 15 let vězení, právě kvůli ilustracím, které vznikly v Praze. V roce 1943 zemřel v nelidských podmínkách vězení Brandenburg. Do Prahy z Berlína utekl nám už z minulého dílu dobře známý Josef Justus, podepisující se jako Bert. Přijel v červenci roku 1933 se svou manželkou, herečkou Filipíne Lévy a okamžitě se zapojil do kulturního dění. Začal pracovat v časopisu Simplicus a také s úspěchem vystavoval na mezinárodní výstavě karikatury a humoru v Mánesu. V roce 1935 přispěl do sborníku karikatur nazvanou Židé, křesťané a pohané ve Třetí říši, vydávaným pod hlavičkou časopisu Simple, a vytvořil mu velmi současně vyhlížející obálku. Do unikátní satirické publikace přispíval mimo jiné Bydlo, Pelc, Frita, Fak a Vronko. V roce 1935 utekl Bert se svou manželkou do Paříže, ale o 9 let později byli oba zatčeni gestapem a deportováni do Osvětimi, kde našli smrt v plynové komoře. Redakce časopisu Simple se v Praze setkávala s úřední šikanou a měli často policejní šťáru. Pod nátlakem hitlerovského Německa, ale i československých cenzorských úřadů postupně selhalo pašování časopisu do Reichu. Nakonec se vyčerpal i odbyt v Československu a náklad na tisk nebylo z čeho zaplatit. Časopis musel ukončit svoji činnost v létě roku 1935. Obecně se podmínky pro německé emigranty v Československu začaly velmi zhoršovat. O dalších chmurných osudech německých a rakouských výtvarníků, kteří hledali úkryt v Československu, se dozvíme v následujícím díle našeho pořadu Antifaschist Art. Zaměříme se na absolventy slavné avantgardní školy Bauhaus a další významné německé představitele moderny. Ukážeme si, že i v takto smutné době se může dařit volnému umění. Všechno moc imaginaci.